Neměl by už usít? Tak jenom. Pane Bože. Taky bys už asi měl jít, ne? No, vlastně, teď mě vyhodili, takže... No, jakoby jo. Jo, ale já asi už půjdu. Tak je pozdě. Tak ahoj. Ten klíč? Jo. Ahoj. Ahoj. Víš, co mi napadlo, ségra? No, co? Mohli bychom si trošičku přestavit pokoj. Dobrý nápad. Tak jo, tak na to. Tati! Co chceš po mně? Pojď sem. Musím nechtat. Dělej, prosím. Co po mně chceš? Chcem si přestěhovat pokoj, ale neutáhnem to. Vy jste dvě. Prosím. Co chcete přestat? Představit. Představit? Představit. Hotovo. Spokojená. Ano, děkujem. Je to tady doslova celý představený. Je, ale je to hezčí. Jo. Možná si teďka asi budu spíš lehat do té jedna postela. Dobře. Mám to blíž k tomu. Jak jsi mě Kolik je vůbec hodin? Ono je už 11 večer? To nám to trvalo tak dlouho? 11 večer. Já jdu spát. Já jdu taky spát. Ráno. Tady se fakt nespí pěkně. Mám bezděci? Co čumíš? Padlo to. Ještě vám. Proč jsou tady vždycky ty stejní lidi? Fuj, radši pryč. Tady teďka spávají nějaký bezděci. Kolik je vůbec hodin? Můžu se zeptat, kolik je hodin? Je 7 ráno. Dobře, děkuji. Nevíte, kde tu koupím květiny? Můžu vás tam zavést, pracuji tam. Dobrá. Tak pojďte. Děkuji. Je Frýdeka. Fuj, to smrdí. Nedáte se, co? Příště zastavte. Dobrá. Naschle. Naschle. Asi by se měl tu kytku schovat. Tak jdem se tím asi dolů. Dobrý. Počkám. Sakra. Asi tam na tom. Ahoj. Ahoj. Jo, je to tu představený. Jo, to jsem si všimnul. Ahoj. Ahoj. Tohle to je pro tebe. Děkuju. Nemáš zač. Děkuju, slyšíš, je nádherný. Jau, proč ho padám? To nevím. Tak co? Jak to jde na ulici? Nic moc. Za prvý smrdím, au. A ležím na zelený dece jenom. Takže v parku, takže to noc není dobrý. To mi líto. Ahoj. Koukej, co tady pro tebe mám. Děkuji. Jsou nádherné. To jsem rád, že se ti líbí. Já si to tady někde položím. Jistě. Ale kam je dám? Přemýšlej. Budík nepotřebuji. Tohle taky nevím, proč tu je. Proč je to sakra bato? No dobré. Tak.
Je? Můj starý batoh. Tak. Ani nevíš, jak jsem se těšil, až tě zase uvidím. Večer. Kolik je vůbec hodin? 6! Oh, musím domů! Ah! Ahoj. Dobře. Das bin ja. Ach ja. Pojď tady. On tu má ten... Oh. Tak. Tak budeš pingat. Co je zajímavé? Oh. Sorka. Oh. Yes? Jo, dobrý. Jo. Dobrý. Dobrý. Tak ne, tak počkej. Tak tady. Já vidíš. Tak tam dám teď tu kytku. To je jedno. Dám si třeba na stůl. Tak. Budu ti říkat třeba... Třeba... Co třeba Grolas? Dobře. Koukám, že se ti to líbí. Už je celkem pozdě. Jo. To je pravda. Asi si v chvíli lehnu, tak... Jo, dobře. Já taky za chvilku budu jenom něco.